Před dávnými časy si lidé vyprávěli o bájné zemi zvané Soumrak. Místě plném vznešeného mořského lidu, mocných čarodějnic, ohromných nestvůr a legendárních pirátů. Byl to svět natolik rozlehlý, že si jej ani královský rod Montů nedokázal podmanit. Jak ovšem plynul čas, svět se pozměnil, legenda o Soumraku utichla a většina lidí zapomněla na jeho krásu. Většina ano. Ne však kapitán Jezbat J. Vance, který o jeho existenci ani na chvíli nepochyboval a pátral po něm celý život. Sice ho již dostihlo stáří, rozhodl se však, že se vydá na své poslední dobrodružství s cílem najít bájné vody Soumraku a přesvědčil vás, abyste se k němu přidali. Já jsem Mongo!